Již několik týdnů mohou obyvatelé Prahy 11 nosit na sběrné místo oblečení, které chtějí předat ukrajinským uprchlíkům. Pro ně městská část nově otevřela sklad, kde si mohou z těchto oděvů vybírat. Podařilo se v základní škole Kmilíčovu umístit sklad s oblečením, kde tedy lidé a občané nosí nepotřebné oblečení. Naopak zase se ten sklad otvírá k dispozici ukrajinským občanům, tak aby v těch prvních dnech, kdy přijedou do České republiky, se mohli obléci a v těch prvních dnech, tedy když ještě bylo chladno, tak mohli vlastně, řekněme, mít možnost se zahřát a nechodit jenom v těch věcech, které si přivezli. Ve skladu je oblečení rozdělené do několika kategorií, aby vše bylo přehledné. Díky našim dobrovolnicím máme tady od dětského oblečení po dámské, pánské, vlastně snažili jsme se rozčlenit na to, co jsme dostali v rámci darů, aby potom ty příchozí občany bylo tady k dispozici a mohli si vybírat. Máme tady dobrovolníky, kteří samozřejmě dohlížejí na ten provoz toho skladu, aby fungovalo všechno, jak má, a ta pomoc nebyla zneužívána. Obyvatelé Prahy 11, kteří chtějí lidem z Ukrajiny nabídnout pomocnou ruku, mohou také využít možnosti inzerce, a to jak přímo v prostorách skladu, tak i prostřednictvím webu. Máme tu možnost teďka čerstvě nabídnout občanům umístit i inzeráty s nabídkou věcí, i s ubytováním, možností třeba stravování nebo nějakých jiných volnočasových aktivit, a tyto inzeráty je možné umístit a číst na webové stránce www.praha11.cz/inzerce. Na webových stránkách městské části najdou zájemci také informace o otevírací době skladu s oblečením či další potřebné informace. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.